Dobrý, pane Žilka, máme tady pro vás kontrolní otázku. Kdo vyhrál dneska hokej? Kdo vyhrál hokej Slovensko? No samozřejmě myslím jakože náš stát, že jo. Tady toto je nějaká soutěž z Rádia Zlín a vy jste byl náhodně vybrán. Takže můžete... Tak samozřejmě radši ne. Aha, tak to je asi prohra. No mohl jste vyhrát dobrý jackpot v hodnotě nového auta a jiné věci. Nechcete ještě další otázku? Že byste vyhrál menší balíček, který obsahuje novou mikrovlnku a malou televizi? Tak to samozřejmě vyhrali, tak ještě jednu otázku. Kanada versus Rusko, jak to dopadlo, pane, prosím vás? Prosím? Kanada versus Rusko. Kanada, Rusko, 7-3. Pane Žilka, vyhrál jste druhý místo. Jackpot obsahuje mikrovlnku a malou televizi 20-palcovou. Prosím vás, mohu se zeptat, kam to bude zasláno? Na jakou adresu? Tak na adresu. To je jako sranda, nebo to je opravdu? Jako to je opravdu. Tohle je normální soutěž z Rádia Zlín. Aha, dobře, tak já vám dám adresu, Hradská 606. Můžete, no, Radná nebo Hradská 606. No, Hradská 606, dál. Zlín 766001. Jo, může být. A nějaký telefonní číslo, to bude na tohle, nebo nějaký jiný? Toto, co voláte, no, když tak. Takže připravte se do 3 dnů, že vám přijde balíček obsahující mikrovlnku a nová LCD televize 20-palcová. Naschle, děkujeme. Dobře, taky, naschle.